Hodíme to na Fera všetko. Ide, no, zasa klasika. Ďakujem, zlatý ste. Bude to férové. Ale myslíš, že nedávno išiel v jednej telke film, v ktorom hrala? No, počkaj, či sme spolu točili film? Náš tajný hostka. Počkaj, už tu bolo, riešili sme, že či je manžel je spevák? To sme neriešili. Iba sme sa mi bavili medzi sebou? No Táňu Wilhelmovu. Ale Táňu som robil. Tak sa trap sám, Ferko. Ježi, toto je úplne, keď ti poje ušťoka. No a trap sa sama, nech sa páči. A ja, moja nábojmiš, a ja mám čas? Ja mám čas, ideš. Ja si počkám. Ferry? Čeky, náhodou nič sa nenapadlo? Len tak sa pýtale. Vieš čo, napadá mi, ja sa nehambím za to. Miško, ani teba? Vládko, ale ten film bežal aj na Slovensku, čo povedzme teraz niekedy nedávno v ňom hrala. To je pár týždňov dozadu, áno. Normálne v telke to bolo. A nemôže to byť Ivana Chilková? Ivana Ale ja si dovolím tvrdiť, že pani Chilková má viac rokov ako 50, či nie? Samozrejme, výzorovo... Ferinko, asi sabotáž trošku, ale musíme to uzavrieť, dobre. Tak to čo uzavrime. Nie je to náhodou pani... Počkej, a natočili sme spolu točili, to si sa pýtal vtedy? A netočili náš... Ale poďme sa to opýtať. Náš tajný host s Zuzkou? Nie. Ešte si nechajte skrabošku, Feri, dobre už, nie? Ospravedlňujeme sa. Keby som vám povedal film Hádkovci muži v nadeji? Jitka Čvančarová, nech sa páči, zoznám sa s Jitkou. Tak toto je... Voila. Krásny dobrý den. Ja som vás, Jitka, poznal prvýkrát, keď som si povedal, že... veľmi dobre, tak to bol taký seriál z modného prostredia. Pamätáte si ešte na to? Áno, tam ste boli fantastické. Áno. Michel, dokonalý svet. Neviem, ako sa to volalo, ale hovorím si, toto sa mi celkom páči. A Evička Sakalová naša tam hrala. A hrali sa tam, výborne. Chtela som říct totiž Nabarvené ptáče, to by možná ako pomohlo. Áno, Nabarvené ptáče, alebo čo ja viem, doktor Martin, alebo... A doktor Martin, ten by vám pomohol. Ten, bože v podstate, Jitka, vás by sme mohli teda uviesť aj ako muzikálovú speváčku, aj ako herečku, ale ja som niekde, lebo som čerpal veľa informácií o vás, že ste trošku aj moderovali sem tam, či nie? Strašne, úplne výjimečne. Skoro vôbec, ale uvádzajú to o vás. Ale to, čo ma zaujalo, freediving? Áno. Vím ho? Freediving, ski alping, jako všechno možný. Ale ja to soukromí úplne nedávam ven, takže to zase o mne jako není známo. A také, že chodenie do studenej vody, to otužovanie... To je hluboká meditace vlastne. Aj vám to pomáha normálne, že dáva vám to niečo do toho? Je to absolutní, to je jako obrovský objev pro mne. Můj tatínek se vždycky otužoval, já jsem to vnímala jako dítě, ale není jak, že bych to musela následovat, ale teď mě to tak jako vzpomínka na něj, tatínek už je, když tatínek zemřel, když mě bylo něco přes 20, ale teď jsem se k tomu dostala a byl určitě rád, že jsem se k tomu dostala. A je to také, že vás to naplňa, že vás to baví? Absolutně. Lebo já obdivujem týchto lidí, kteří si dobrovolně lahnou do ledu. Ono to není jenom o tom lehnout si do ledu, ono je to v tom, že se právě soustředíte jako sám na sebe. No. Je to taková fakt asi hluboká meditace, je to jiné, jako jiné vnímání trošku té reality. A ten freediving souvisí takisto s tým, že no, ono to je vlastně velmi podobný. No. To je jako sám ze sebou, což je pro nás, co jsme pořád jako hodně v tom světě, jak já jsem ještě vyslankyně UNICEFu, do toho mám ještě jednu nadaci, takže pořád je co dělat. A to jsou chvíle, kdy jsem sama za sebou jenom a to je prostě jako hodně vzácný. Toto jsou velmi chválihodné věci, jinak čo hovoríte. To je naozaj na potles, to jsou velmi fajn. Člověk má škuce opýtat, že toto ako sa dá všetko stíhať? Ja som v prvé řade máma, pak všechno ostatní, no, práve, že... ale to je součást mýho života. Myslím tak úplne stejne púl na púl, ako moje profese herečky, zpěvačky, nově i paní režisérky. Ale ta režie je k tomu skrze totiž tu tvůrčí svobodu. Mě to vlastně k tomu jako dohnalo, abych byla tvůrčím způsobem svobodná, absolutně. Ta svoboda je nezaměnitelná. Čo z toho, jak hovoríme o tom zpěvaní a o tom standardnom hrání, vás viac naplňá? Já jsem byla teď šťastná jako v té obrovské zodpovědnosti, která s tou svobodou jde samozřejmě ruku v ruce, což je i základ demokracie vůbec. Tak já jsem byla nesmírně šťastná v té režii teda. Jak už jsem dlouho jako tvůrčím způsobem nebyla, tak to mě takže velmi... Takže chystáme něco nového, o čem ještě nevíme? Uvidím. To, co má přijít, přijde a to, co má být opravdové, přijde v té hloubce, kterou musíte nechat přijít. To nemůžete umyslet ani uhrát. Hej, ale tak člověk si záměrem. To tak trochu musí připravovat a tak musí vidět tak minimálně krok dopredu, že čo by zhruba tak mohlo přijít.
Já se nechávám tak jako s tím životem tak strhnout, jak přijde. Oho, takže, a strhá vás to dobré? Jste spokojení? Já jsem úplně maximálně spokojená. A je to na vás vidno. Děkujeme velmi pěkně. Jitka Čuvančarová. Děkuji moc za pozvání. Děkuji. Bola našim tajným hosťom, fantastická herečka, ktorú máte možnosť vidieť v mnohých filmoch a verím, že ešte aj uvidíte. A my by sme boli radi, keby sme sa opäť takto stretli o týždeň. Verím, že sa to udeje. Samozrejme, v inkognite. Želám vám krásny večer. Takže, je to vedecká časť? Počkaj, je to vedecká časť. Zuzka, prosím ťa, nenakláňaj sa to za úlohu. Iba som skúsila. Pozri sa, mi zdalo, pozri že sa na to štronzo. Pozri na to štronzo. Pozri to štronzo. Vedecká časť, pozrite sa. Ja by som sa predsa len opýtal, Miško, prečo tak smeješ teraz tak potmehucky? Tak pekne. Ale ty sa môžeš spýtať hoci čo, on ti nemusí dať. Ja viem, ale Miško je taký môj otec v tomto inkognite. Poviem to tak, ako to je. To je také milé. To je milé toto. Aj tvoj. No, Zuzi, aj tvoj. No tak ja dúfam, som neni tchýňa. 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 Tchýňa.